svaly a pila, stromy třeste se! And now, drahák se může hodit. Koukám, pěkný kyblík. Snad se bude hodit. Pilka. Někdo si tu zapomněl motyku. Radši si ji vezmu. Někdo by ji mohl ukrást. No to se podívejme. Někdo vyhodil předloňskou sportovní ročenku. Našel jsem poklad. Ha! Magnet! Olejnička. Raketový skateboard. Vezmu si ho. Třeba se mi bude k něčemu hodit. Žiješ? Splním ti tři přání. Sláva, žije! Tak takhle to dál nepůjde. A hele, kufřík. Co asi schovává? Je, to je myšpulínovo nářadí. Pupi!